To se stalo novou hrou, kde takhle může rozbít ty flašky od piva. To je to, a jak se to jmenuje? To je česká hra, to je pivo. Rozbití piva. Může si to čím mobil? Jo, ty máš nový, ne? No jo, mám ten nový ten týden. To prvo... Je to, ale já jsem dělal i S8, ale to musí dělat. Tomu říkáme Vánoce. Dáky pro každého. Začněte den s velou. A můžete si být jistá, že váš účes vydrží od rána až do konce dne. Yes! Nepřekonatelná pružnost a fixace, která vydrží až 24 hodin. To si děláš prdě. Já mám týden s nový. Co si děláš prdě? Víš, že to kopneš do levého. Už nikdy nic nepůjčím. Jako provokuje, abys už vyscelila. Ale je to ona, komu se třesou kolem. No ale toto, já na to by zavolal policii, že... Sorry. Na jednou. Ty vole. Ještě týden nový mobil. Dívej, když to je úplně rozbitý. Co? Ale když je stejně rozbitý, mě je jedno, že to je na to čem. To je aplikace. To je aplikace. Aha. Já tě zabiju, ty... Ty jsi magor. Silvestr 2001 Nanova Gold NHL.